zajímá by mě z pohledu HR agentury, jak je těžké hledat lidi a hlavně na pozice do online marketingu. Mm-hmm. Je to těžké. A v podstatě na každou pozici, kterou my obsazujeme, tak je to klasický headhunt. To znamená, že vystavení inzerátu nám nepřinese vůbec žádného relevantního kandidáta. Kandidáti se hlásí, ale obvykle se nehlásí ti, které my zrovna potřebujeme. Takže opravdu na jakoukoliv pozici momentálně je to čistý, poctivý a náročný headhunt. Co uchazeči nejvíce chtějí, co je přesvědčí? Určitě přesvědčí dobře připravený rekruter, který ví o tom zaměstnání maximum, včetně toho, co tam, kdo tam pracuje, jaký je šéf, jaké mají samozřejmě benefity, jestli ta firma poskytuje home office, o čem je náplň práce a co je ten hlavní důvod, proč by ten člověk měl vůbec přijít na pohovor. Jsi zmiňovala, že jsou velké rozdíly mezi platy žen a mužů. Takže se chtěla zeptat na to, proč si myslíte, že se tak děje a jestli si myslíte, že se to bude měnit. Myslím si, že se to bude měnit. Možná i výchovou našich dcer, kdy se budeme snažit vést k většímu sebevědomí a k tomu, aby znali svou hodnotu na trhu práce. A to, proč to tak je aktuálně, to si myslím, že právě zrovna vychází z té výchovy a z toho, že my ženy se tak moc nedokážeme ocenit, odměnit a říct si o tolik peněz, co muži. A že chci hlavně říct to, že to není chyba zaměstnavatelů, ale je to velká výzva na straně žen, aby se nebáli říct si o vyšší plat.